Číselný obor 0 až 100, strana 10, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Polohu znázorňovaných čísel na číselné ose odhadněte. Hm. Jsou tady označené, co to je? Je tady 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Takže tohle je po deseti. Tak, přečteme si slovní úlohu. V naší škole umí plavat celkem 68 žáků. Plavat neumí 8 hochů a 12 děvčat. Okolik plavců je v naší škole více než neplavců? Jdeme na to. Umí, umí samozřejmě plavat. 68 A teď to znázornění. No, odhadnout, ne, nejní to tady po jednotkách, je to tady jenom po desítkách. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tady je 70, ale je to někde blíž, takže tady někde, tady někde ještě se tam musí vejít. 69, 68. Vezmu si pravítko. A ještě to obtáhnu. Trošku jsem se netrefil. Tak, a mohlo by to být přesnější. Neumí, neumí 8 hochů, hochů a 12 děvčat. Plus 12, to se rovná 20. Takže 20 děcek neumí, 10, 20, tak to je jasné, to je sem. 20. Tak, vemu si a tady bych to mohl udělat lépe. No, uvidíme. Zase špatně, ale dobrý. Tak, pravítko dám pryč. No a cože to mám počítat, o kolik plavců je v naší škole více než neplavců? Tady jsou plavci, neplavci, čili jde mi o to, abych zjistil tady to. Tohle číslo. Tady vidím, okolik je jich více. Vidím to jenom graficky. Takže, jak to udělám? No, od těch plavců, od 68, odečtu ty neplavce. Těch je 20. Rovná se 48. Ale teďka si myslím, že já bych to mohl mít i se závorkou, protože co je vlastně... Těchto 20. To jsou ti neplavci, 8 hochů a 12 děvčat. Takže já si tady těch 20 můžu vygumovat a nahradím to 8 plus 12. Čili plavci minus neplavci a to je 8 hochů a 12 děvčat. Čili 68 minus závorka, Ta je 20, 20, rovná se 48. No, pochopili jsme. Dobrý. Tak, a teďka, aby jsme to dobře odpověděli. Okolik plavců je v naší škole více než neplavců? V naší škole je o 48 plavců více. Tak, v druhé pomocné lince A, velké písmeno na začátku věty. Na ší, v naší, je předložka, čili zvlášť, na ší, š je měkká souhláška, na proto měkké i, na H, ší. škole, škole, je, o, čtyřicet, ano, plavců, dlouhé u na konci, čili s kroužkem, plavců, více, více s měkkým i, více, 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 tak, než neplavců a to se mi tam už nevejde. No, čili můžete ten příklad napsat. Klasicky 68 minus 20, ale aby tam byly všechny údaje, můžete ho napsat i jako by závorku, co znamená těch 20, jako součet chlapců a dívek, které plavat neumějí. Trošku složitější, ale já si myslím, že když se na to pořádně podíváte, takže to pochopíte a zvládnete to dokonce i sami.